Značnou váhu na konečných výsledcích bitev měla kromě taktiky i kvalita zbraní. Pruská vítězství v roce 1866 jsou připisována pověstné pušce Jehlovce s nabíjením ze zadu, zatímco Rakušané i Sasové dosud používali předovky, pušky s 4krát pomalejší intenzitou. Zde však na místě důrazně vyvrátit, že zázračné jehlovky byly hlavním důvodem pruských vítězství, neboť rakouská dělostřelecká převaha výhodu rychlejší střelby pruské pěchoty téměř vyrovnává. Je nutno zdůraznit, že pěchota byla ve své době hlavní zbraní armády a do války v roce 1866 byla většina pruských jednotek vybavena rychlými jehlovkami. Pruských praporů. Ale Benedikt vida, že jeho pravé křídlo je neobsazeno, posílal rozkazy oběma sborovým velitelům, aby se Himmel, Hergot, Donnewetter urychleně vrátili do svých původních pozic. Než se však vítězstvím opojení veliké sborů Thun a velitelé sborů Thun a Velmorinary vyvázali z bojů ve Svíbu, rozhodnutí přišlo ze severu. 90 000 armáda ruského korunního prince Bedřicha Viléma již obsadila Mársujedy a drala se ke Chlumu.
pravé křídlo se jednotky 2. a 4. sboru vrací na své původní pozice. Měli očekávat útok od Máslojet, Nedělišť a Světí. Dostává však zprávu, že Prusové jsou již u Chlumu. Benedek nechává obrátit děla novým směrem proti novému nepříteli. Armáda korunního prince v čele s Barbou vniká do prostoru kolem Chlumu, centra rakouského bitevního postavení. Pruské oddíly postupně útočí na chlumské návrší. Obratné a rychlé manévrování pruských rojnic s překvapující prudkou palbou moderních pušek nabíjených zezadu přivádělo Rakušany a Sasy k zoufalství. Ti manévrovali ve velkých pochodných kolonách, což jim při složitosti terénu působilo značné potíže. Tyto pěší útvary byly vycvičeny na rychlé přiblížení k nepříteli a prudký náběh s vodáky, většinou na otevřeném poli. Na to však Prusové odpovídali hromadnými salvami a tak se stávalo, že Rakušané měli až 5krát vyšší ztráty než nepřítel. Bylo by snadné říci, že Jehlovka byla pro Rakušany překvapení, ale znali už velmi dobře ze společného rakousko-pruského tažení proti Dánsku v roce 1864 a mohli se na boj dobře připravit. Korunní princ Bedřich Vilém přichvátal se svojí druhou armádou nikoli doslova za 5 minut 12, ale kolem 15. hodiny. Rakušané do té doby odráželi útoky a některé pruské jednotky již ustupovaly. Ministerský předseda Bismarck, který již přemýšlel o sebevraždě, vida vojska korunního prince si oddychl. Pruské jednotky mezi tím obsadili Hoříně Ves a Máslojevy a předsunuté jednotky gard
Gardy obsadili vrch Chlum. Jezdecké oddíly, které dnes můžeme vidět, jsou rakouští kyrysníci s typickou hřebenatou šlubou a v bílé kabátě. Pro kyrysníky byl jejich název již zastaralý, neboť prsní pancíř kyrys byl před válkou stažen z výstroje těchto obávaných jezdců. Proti výkonným puškám již neposkytoval potřebnou ochranu. Jezdci v zelených uniformách jsou rakouští kyrysníci, kteří kromě šavle a pistole jsou vyzbrojeni